Multikulturní propaganda nadále probíhá v celé Evropě. Bez ohledu na politické a obchodní ztráty, které zamýšlené vytvoření nového Evropana přináší jejím protagonistům. Možná se dokonce se ztrátami počítá jako s odpisem prošlého zboží v supermarketech. Stále častěji za propagandisty politiky, kterých už mají občané plné zuby, zaskatkují struktury druhého sledu, umělci, nezávislí odborníci a také obchodní firmy, které se zapojují do politických her. První vlaštovky k nám přilétly už v roce 2003 při kampani České republiky do vstupu do Evropské unie, kdy mnohé obchodní řetězce distribuovaly letáky, vyzývající občany k hlasování pro vstup do bruselského chomoutu. Po referendu se firmy patřící většinou k národním obchodním řetězcům načas se svými aktivitami stáhly. Dnes, kdy Evropská unie stojí na okraji propasti a zápasí o přežití, vytahují globální hráči v pozadí obchodních řetězců tyto cinknuté karty znovu. Jenže doba se změnila, přibývá lidí, kteří po zkušenostech s migračním hororem jsou na výuku multikulty alergičtí, zvláště ve chvíli, kdy pochopili, že jsou stále častěji manipulováni i přes zdánlivě čistě komerční reklamní kampaně. Tento týden se zařadil mezi multikulturní aktivisty i německý obchodní řetězec Lidl. V jeho letáku se zimním oblečením se objevil jako jeden z mužských vzorů černoch. Řada lidí na to reagovala rozhorčeně, což zase mainstream odsoudil jako rasismus, jenže, jak se ukazuje, jde o víc. Lidl se proti pobouření svých zákazníků ohradil s typickou multikulty arogancí. Jsme v Evropě v 21. století, kde spolu žijí různé rasy. A protože Lidl najdete také po celé Evropě, nevidíme rozdíly. Čím více ze světa totiž poznáte, tím větší toleranci vůči ním máte. Proto jsou naši modelové ze všech koutů světa. To je ale pravda jen z části. Druhou stranou mince je fakt, že podprahové sdělení, které vytvořili hoši a dívky z PR oddělení Lidlu v Německu, je politickým vzkazem. To, co je v Německu prohlášeno za normu, protože Němci už jsou dostatečně multikulty propagandou po desítkách let zpracovávání, musí být normou v celé Čtvrté říši. Ideologie multikulturalismu, tedy umělého míšení kultur s cílem potlačit etnicky poměrně homogenní společnost tvořící historické národní státy a tím je likvidovat, aktuálně mře na úbytě. Přesto však nadále patří k povinné ideologické výbavě neomarxistické levice, která tvoří hlavní proud establishmentu Evropské unie, vlád a politických stran, které se k Bruselu hlásí. Pro všechny, kteří tuto ideologii nezdílí a těch v národních státech stále více, je odpor proti stále stupňovanému ideologickému tlaku, jež se valí ze všech stran, včetně domněle obchodních společností, politickou prioritou. Němci na to ani neceknou. Vědí, že by okamžitě byli vystaveni mediálnímu rinči, který by je při nejmenším kariérně zničil. U nás se zkušeností totality si jistě občas troufáme více, například i odmítnout takovéto politické školení Lidlu. Vážený Lidle, dokud nám budeš ve svých letácích předvádět prádlo na Černoších, tak si ho taky Černochům prodávej. Jestli ti tolik imponují, tak si posta své obchody na Sahaře a v džungli. Ode mě a můj rodiny od této doby už neuvidíš ani korunu. Je samozřejmé, že na obranu Lidlu se postavili multikulturní aktivisté. Lidl je prý odvážný a ustupuje českému zápecnictví. Někteří politici k přímo vzorově a pokrokově prohlašují, že naopak teprve teď budou v Lidlu nakupovat. Budeme svědky skutečného hlasování peněženkou nebo se brzy, nadevším, zavře voda. Seznam firm, které aktivně přispívají k ideologii multikulturalismu, se rozrůstá. Občané mají jedinou možnost, jak na skutečnost, že se obchodní společnosti postavili proti jejich životním zájmům reagovat. Odejít ke konkurenci. Udělají to? První signály už se objevují. Když pivovar Staropramen podpořil před dvěma lety homosexuální festival Prague Pride, část konzumentů přišla na jinou značku když hračkářský gigant Lego letos podpořil stažením svých reklam z protiimigračních webů ve Velké Británii multikulturní agendu, mnoho příslušníků střední třídy koupilo letos svým dětem k Vánocům místo Lega, například stavebnici Merkur. Když významná tištěná média ve Spojených státech vedla nezastřenou kampaň proti Donaldu Trumpovi, jeho příznivci reagovali okamžitě, odhlásili předplatné nebo je prostě přestali kupovat a náklady těchto novin výrazně poklesly a nadále klesají. Volby peněženkou jsou u nás zatím téměř neznámá věc, jejich moc je však téměř stejná jako u těch s hlasovacími urnami. Možná dokonce větší, protože mohou probíhat kdykoliv, nejen ve státem organizovaných termínech. Pujo pimeto, to.